osmý Street Fight. Tak, vzhledem k tomu, že dodržujeme všechny pravidla a dbáme na zdraví všech bojovníků, tak toto bylo prostě nutností. Počkat na zdravotníka. A jdeme do prvního kola. Tak zatím opatrné oťukávání, měření si soupeře obou stran. Ještě můžeme dodat těm pravidlům, že vlastně pokud vidíte, tak ty rukavice, které mají kluci na rukou, tak nejsou to klasické MMA rukavice, se kterými se perou profíci, ale jsou to takzvané bambule, sparingové rukavice, aby ty údery nebyly tak tvrdé, nedocházelo k tržným ranám a zároveň to bylo i trošičku víc zdraví prospěšné. A ono se používají ty samý i v amatérském MMA, takže jako určitě dobrá volba. Přesně tak jsem to chtěl říct, vzhledem k tomu, že já už jsem tady Peťo předtím říkal, že vlastně tyhle ty pravidla téměř kopírují amatérské MMA až na nějaký výjimky. To znamená, čas máme 3x3 minuty, samozřejmě není to nabodovaný, takže není to amatérský MMA, jsou to pravidla Street Fighteru, ale dáváme šanci amatérským bojovníkům ze všech možných koutů a ze všech možných bojových sportů. Příští týden tady třeba bude jeden karaťák, který je za normálních okolností úplně neznámý, ale má přes 600 zápasů v karate. No tak ve svých kruzích určitě známý bude. Krásný round kick. A samozřejmě to není karate jako nekontaktní. Kyokushin, jo? Jo. Tak ty si ale nekrev hlavu, to víme. To je pravda. Aj, hezký, teď je hezky ubráněný. Dobrý pokus. Hezky. U těch klasický má za sebou opravdu první jenom jeden zápas v té garáži vlastně brněnský, což můžeme považovat jako takový amatérský MMA taky. A myslím si, že tam vyhrál. Jeho soupeř, který s ním zápasil tam, se tady taky předvede příští týden. Máme 15 vteřin do konce kola. Tak první kolo nám moc nenapovědělo. Dá se říct, že poměrně vyrovnáno, ale od obou stran může přijít rozhodující úder. Technicky mi přijde malinko lepší borec z Monster Gymu. Já se musím smát, jak přišel ten monster s tou dcerou v té ruce a rozdává ty fotrovský rady. Tak poslouchej, takhle to nejde. Koukej něco dělat. No tak monster si to může dovolit, že jo? Je to tak? Jednu porážku ve své kariéře má jenom, ne? Ano, s Carlosem. Carlosem. S Carlosem. Takových je víc. Tak, máme před sebou druhé kolo. A já bych chtěl tady vám, divákům, naznačit, kdo by mohl zápasit v jednom superfightu, který plánujeme. A to je tvůj svěřenec, Péťo. A je to v podstatě účastník naší reality show I'm Fighter. Hodně kontroverzní postava, která v podstatě je, jak to říct, svým povoláním dost zocelená. A je to hrobník. No, uvidíme, no.
Zatím Hrobníková lopata ještě nikoho nesundala. Lopata, no. Musíme doufat. On samozřejmě nemá ty podmínky tréninkové ideální. Nemá. A musíme doufat i v to, že to sedne a že to bude i technicky dobrý zápas, protože samozřejmě ten chlap atraktivní je, má svoje obrovské kouzlo a má svoji velkou fanouškovskou základnu. Jakub Krtěl už po druhý trefil soupeře tím roundkickem, jestli se všim. A musím říct, že to není úplně jako Šikovnej, právě jsem chtěl říct, že jsem zvědavý na to, až začne nakupovat. A pozor, zase pokus o takedown. A zase to chlapec MMA monstru ustál. Výborně brání Kuba. Krásný takedown defense. Ale pozor, Vojta si ho tam teda dostal kam chtěl, ale hezky se to otočilo. Ale gilotina. Ne, hele, vyhodíme ven, pojďte ven. takhle ne, neházej ho ven. Ale tohle jsi to měl dát na zem, Frana. Asi jo, máš pravdu. To by hodil prostě bez toho držení, tam byl, vidím chybu rozhodčího. Jsme jenom lidi a vzhledem k tomu, že moc se snaží dbát na zdraví těch kluků, tak nemůžeme mu to mít za zlý. Ale souhlasím. Abych se vrátil k tomu superfightu Hrobníka, tak oni se furt vyzývají s Davidem Fotem, což je taky účastník reality show, který vlastně dostal KO od Ondřeje Marušky z Brna v postojové disciplíně. A musím říct, že mi docela zbavil takovýhle zápas dvou chlapíků, čtyřicátníků, který si to prostě chtějí rozdat v MMA. Jo. V garáži. Má to své kouzlo. Oba jsou drsný. Ale uvidíme, ještě uděláme jako anketu, jestli to ty diváci vůbec stojí, protože samozřejmě ne všechno je tak zlatý, jak se cpití, ale uvidíme, jako já se tomu nebráním. A Kuba teď krásně zasáhl Hovara Sapaky. Máme závěr 10 vteřin. Kono netrefený. Krásně to přebírá kickem. Krásná, ale škoda. Ještě. Rozhodčí teď. Tohle chybička. Rozhodčí teď neslyšel. Ve vřavě, která tady vznikla, neslyšel časové znamení troubení klaxonu. Je to tak, ale naštěstí se nikdo nerozčiluje, protože se to stává. Máme 30 vteřin, pauzu ještě. Myslím si, že se teďka Honza Frána rozhodčí trošičku spotil. A produkce takovou, že jsme přeslechli gong kola. Takže tohle není konec, pouze ukončení kola a my jdeme do kola třetího. Ondra Pála ještě dovysvětlil vlastně, co se tady stalo, protože je možný, že diváci to nezaregistrovali, vzhledem k tomu, že máme časomíru klaxon automobilu, což není úplně standardní, ale v garáži naprosto, tak v této vřavě to nebylo vůbec slyšet. Tak vypadalo to, jako by to ukončil výhrou jednoho z účastníků, ale není to tak. Pokračujeme dál a jdeme do třetího kola. Na příští kolo bychom se mohli vzít tramvaj a to řečení tramvajový. To není špatný nápad, ale tramvaj v garáži jsem ještě neviděl. Tak to bude v depu. Ale je vidět, že Kuba Krtil zase trošičku zvolnil. A hezky se hýbe ten kluk, hezky. Je vidět, že ty sparingy s monstrem opravdu znamenají, že má za sebou pár možná i profesionálních zápasů. Asi nevyhranej žádnej. Ale vidíme tam tu zkušenost, jo, že z ústupu přešlápnutí do obráceného gardu trefuje tou přední rukou z háku. Moje oblíbená věc. Pěkný záhlavec. A myslím, že ani jeden se teda nijak neženíruje s tím.
Jak se jmenuje ten borec s černým? Borec s černým je Vojtěch Lisický z Brna. Vojtěch Lisický. Technika není, ale dravej je, bojově, bojovnej. Řekněme z Brna, myslím, je z Prostějova. Lisický je v podstatě členem prostějovského sambo klubu. Proto tam furt chodí pro ty takedowny a myslím si, že to má najetý dobře, ale proti monstrovýmu odchovanci to moc nefunguje, no. On nevyužívá dost dobře tu práci s tou vzdáleností tady, to je vidět. No. Je vidět, že to je začátečník, ale za mě jako určitě... Dravej, šikovnej. Je to tak a tohle je přesně to, co chceme dávat těm... Oh, krásný koleno. To bylo teda načasovaný. Možná mu trošku pomohl, jak si proto přišel. Já jsem tady Vojtovi pomáhal tejpovat ruce před zápasem a on přijel bez svého trenéra, bez svého týmu, protože jejich tým má soustředění teďko. Takže statečný kluk přijel sám na zápasy. Jako klobouk dolů. Určitě. To jako, je pravda, že jak Petr tady říká, tak ještě jsem asi neviděl, že by přijel člověk na zápas bez trenéra a přišel za náma a říká, já bych po vás chtěl, bylo by možné, že by mě tady někdo zatypoval ruce a šel někdo se mnou do té klece a pomohl mi tam. Nesetkal jsem se ještě nikdy za své promoterské kariéry s takovouhle věcí. A zase závěr. 5 vteřin do konce zápasu a rozhodčí ukončil. A máme tady konec. Asi zasloužený. Ale je mi teda trošku líto toho Vojty, který přijel sám. Je taky určitě šikovnej kluk, jako stál. Bojovnej kluk, bojovnej. Dobrý zápas. Ale je pravda, že 5 vteřin před koncem celého zápasu, nebo nebodovaného. Pojďme na vyhlášení. Technickým KO ve třetím kole vyhrává borec, který má v zádech Machamuradova. Jan Krtil!